Takže čus lidi, já vás vítám u nového videa ze hry Fizzle. No i znovu ze hry Fizzle. Dnes budeme v oblasti Cool Mountain. Pokusíme se udělat trošičku se na XP, tak máme do dalšího levelu. Protože potřebujeme nový level. Tak budeme chytat na toto, protože chceme splnit denní úkol. Já vám ukážu denní úkol. Chytit rybu velkou 100 cm a víc, chyť 3 kapry obecný, chyť mou prachtovou. No a nesilný prut vytáhneme nějakou rybu, snad teda. Takže se pokusíme nějakou chytit. Mám už 4 fishmince. Z důvodu, že já vydělávám tedy rychle. A vy, co mě sledujete, se můžete těšit, protože já budu až budu mít 49 fishmincí, tak udělám si svůj vlastní klub. A vy v tom můžete v klubu bejt. Dělám to tam nějakou kapacitu pro ty lidi, aby vás tam bylo víc. No, takže my dneska se pokusíme splnit teda nějaký ten denní úkol. Já nevím, co bych vám povídal, vy mě totiž nic napíšete do komentářů. Abych vám rád něco povídal, jako... Nic napíšete do komentářů, což je trošičku smůla, no. Nějaká ryba, sandát severoamerický, vypadá to, že na sandátka. Pěkný. Jo, na 100 cm potřebuji chytit rybu, ale na co? Zkusíme to na mušku. Já se to na prut fuzoval. Nic nebere. Čtyři ryby rada mám. Je to ale štěstí dva. Ale na co mám chytat? Já si nechci zbytečně vyplejtovat ten prut. No ale jestli máme udělat denní úkol, tak jako bychom mohli teda. Schytíme rybu na 100 cm a pak si dáme jiné. Kdyči, ať si to nevypadáme zbytečně. Já nevím, na co bych měl chytit rybu na 100 cm, já fakt vůbec nevím, já tady budu chytat na ten asi na strahy. Nevím. No, na to asi nám nic nebude, tak zkusíme kobylku, tam nám docela zabrala velká. Všichni nahazujou sem, tak to zkusíme sem. Zabrala? No, není to velká, takže... Takže k ničemu. Že nehazujou tam, tak tam budeme nahazovat taky. Nic. Na zlatý plovák. A jemu tam bere. Neuvěřitelné. Nic, mokná ryby spí. No a jak to, že mu teda v tom případě berou?
to je hrozný. Já se asi na ten deník vykašlu. Já jsem ho zabral a není to zrovna taková menší rybička. Je to na, no je to 20 cm. Tak já se na ten deník prdím. Dám jí těsto. A jdeme sem. Jdeme chytit další pětihvězdičku. I když to bylo opravdu štěstíčko, co jsem ji chytil. Nazdar, come on, já si tebe dám, ano. Já v těch místech. Mě to ukazuje tak, že jdeme je chytat. Je to stále tak špatná rybička, protože to havíš plastevný, dochází mi energie. No, tak to si budeme muset koupit tam případně novou. Máme teď dost fišměny. Každý den mám 150 fišměny navíc, protože mám strom, na který je vylepšen. Haber, berou a mě ne, jo. Něco bych rád vyzkoušel. Vyzkoušíme něco takového riskantního. Je to možný, že to něco chytíme. I když. Je to možný, ale i nemožný. Ale risk je zisk. A my to neriskujeme, my to jenom zkoušíme. To by bylo dost zajímavý, kdyby nám něco zabralo. Nic nezabere. Zkusíme na kobylky něco chytit, a já jsem ještě na kobylky ani nechytal. Zabralo nám něco na kobylku, ježiš, to je zase to Hansen. Chrochtal nebo sardinka. A byl to chrochtal. Zkusíme navidět nás dál. Jestli tam probe nějaká rybačka? A je to nějaká ryba, Hlavně věděla. Velekaň z vodvorské, pěkný. Jdeme chytat na tohle sto. Jdeme chytat na naše místečko, na které jsme chytili naši nejzácnější rybičku. A to je řasolník rozedraný. A nic. A byla tam rybička zabrala nám. Koukneme se do Fishblixů. Co jsme chytili všechno za rybičky? Pomec modročelí. A to je tenhle stane pěkný. A tady máme naši pětihvězdičkou rybičku, jupi. Žirotka duhová. Živorotka duhová, ne žirotka. Co tam bylo?
Hier zit ze labo. Hier doet het dan staat. Dus maar oké. To je, pane bože, nuda! Co bych vám řekl, pište nějaké otázky, když tak, třeba kdybyste si se mnou mohli zahrát, já vám klidně napíšu. Já nevím, co bych vám měl povídat, já jako nejsem moc upovídaný. A mluvil bych, kdybyste mi psali teda nějaké ty otázky, abych vám moc rád odpověděl. Já budu rád za každý komentář, co mi napíšete. Já budu opravdu moc rád. Já budu moc rád. Moc rád. Ale vypadá to, že teda... Tak já už asi vám můžu říct... Čau čau, protože já nevím, co bych vám říkal. Já nevím, co bych vám opravdu říkal. Já jako... Musíte mi psát nějaké otázky. Takže já se s vámi loučím. A čau. A nebo ne! Řeknu to. Čau čau, nezapomeňte dát like a popřípadě odběr, pište do komentářů nějaké otázky a čuuu.